Neroztrhej se mi. Dej mi na něj pozor, jo? Jako na vlastní. Pa. To jsou vaše dny. To už se nikdy nebude opakovat. Poprvé těhotná jste jenom jednou. Po druhý. Prosím? Těhotná jsem po druhý. Poprvé jsem potratila. Manžel toto vybudoval z pokusné stanice s 10 zaměstnanci a dneska by bez našeho umělého hedvábí byla celá firma závislá na dovozu. Co se děje? Však ľudia sa rodia normálne, nie? Buď dievča, alebo chalan. Keď sa bude hovoriť, že tu robíme pokusy, vyrábame monštra, tak podpisu nedôjde. Jsem ráda, když mi svět dává smysl. Někomu musí hodně vadit, co tady budujeme. Akce! To zatím podle vás stojí. Ktokoľvek. Neúspech českej fabriky sa hodí v nohy. Co se říká? Že v areálu se objevil monstrum. Budú sa šíriť výmysly. A hermafroditismus může být dědičný. Máte zaujímavé úvahy, pani Hauptová. Fakta. Ne úvahy. Robert lže. Ty ses mu hrabala v kufru. Budujeme lepší svět. Vraj vás dnes viděli vo fabrike. Čo ste tam robila? Musíš mi dělat ostudu? Ještě řekni, že to děláš pro naše dítě a pobluju se. Přestaň! To nie je ani to, ani on, tak potom to nie je človek. To vám řekl kameru.